Zastavili jsme ve Vratislavicích, jsme někde mezi Libercem a Jabloncem a jdeme se podívat na zámek. Za mnou je budova zámečku, ač vypadá velmi staře, tak je to vlastně postaveno v roce 1900. Majitel byl továrník z nedaleké továrny na Koberce. Za druhé světové války zde sídlil Hitlerjugend. Potom byla budova znárodněna a přeměněna na ubytovací zařízení pro turisty. Ve Vratislavicích nad Nisou jsme našli takovýhle nádherný hřiště, který je kompletně zadarmo. Je to jedno z nejhezčích hřišť, co jsem vůbec dětských, co jsem vůbec zadarmo viděl. Takže určitě si to vyzkoušejte, pokud budete mít děti, ideální. Stojíme před největší zvláštností městyse Vratislavice. A to je rodný dům Ferdinanda Porsche. Zde se slavný konstruktér roku 1873 narodil a prožil své mládí až do 18 let, kdy se potom odstěhoval do Vídně. Je známý hlavně jako konstruktér slavného Volkswagena Brouka. Jeho syn Ferry Porsche založil slavnou továrnu Porsche, která vyrábí luxusní automobily ještě doteď. Tady můžeme vidět, co asi místní obyvatele trápí nejvíc. Tato tramvaj jede od Liberce až do Jablonce, ale teď je bohužel v rekonstrukci. Takže do Jablonce musíme autem. Dám, jak si rozpršelo? Asi na to bude pršet, Niky. Kamera může do vody? Ne. Skvělý. Zkouška kvality pěny. Ne, jak dlouho? Chce mít cukr? Pro panu. Ty jo, ale teď je to tady dobrý. Prosím tě, a kde to jsme vlastně? Jak se to jmenuje? Jsme v Jablonci nad Nisou, Duffy kavárna. A jak jste na to přišli? Já nijak. To jsou kavárníci. To jsou totiž kavárenčtí povaleči a ty vždycky se vyšťouvají. Nacházíme se na Mírovém náměstí, to je nejznámější náměstí tady v Jablonci a je tu velká budova radnice. Tady na zemi koleje je ukázka kolejí, které jezdívaly až tramvaje, která jezdívala až do centra města. Už nejezdí. Nacházíme se na spodním náměstí. Celkově jsou ty náměstí tři, které jsou paralelně vůči sobě. Je horní náměstí s tím velkým kostelem. Potom je Mírové náměstí s tou velkou radnicí a pak je tady toto spodní náměstí, který nemá nějakou hlavní budovu, ale má tady třeba například tu městskou knihovnu. To je takový odpočinkový, klidnější, menší náměstíčko. Taková zajímavost, Jablonec má 44 tisíc obyvatel a když k tomu ještě přiřadíme sousední Liberec, který má zhruba 100 tisíc obyvatel, dostaneme aglomeraci, která je tak na úrovni Plzně. Prostě velká. Právě stojíme u přehrady
vodní nádrže Mšeno, místní také říkají Jablonecká přehrada, a zajímavostí je to, že to je jedna z největších městských přehrad a údajně je největší městská přehrada na východ od Ženevského jezera. V bezprostřední blízkosti přehrady je sídliště. Tohle není moc vychytaná jako politická reklama za odpady zdarma. To je podle mě až na konci úplně. srpna tohoto roku vypukl v těchto místech slunečních lázní Mšeno obrovský požár. Sice budova byla pouze z části dřevěná, ale v podstatě vyhořelo to celé do základu. Majitelé nebo pronajímatelé tvrdí, že rekonstrukci už provádět nebudou, opravu, protože by stála mnoho milionů korun. No, vypadá to, že tahle nádrž také protíká. No, je to úplně mokrý. To propouští. Tak Teru, jak se cítíš teď pod tou přehradou? Pod nádrží. Naprosto bezpečné místo, že teda? Naprosto bezpečné místo. Nám nehrozí, že ta kaluže vody tady. Trochu to propouští, ale určitě to kontrolujeme. Odsud od hráze Mšena se s váma loučím, končí náš výlet do Jablonce a těšte se na další výlety na Liberecku.